Tak, já jsem se nakonec v průběhu tady té série rozhodl to celý pomenovat jako uh, selský rozum, protože opravdu to není úplně uh, jako o teorii a, a něčemu podobnému, ale je to uh, skutečně spíš o nějakých zjednodušených pravidlech a o nějakým tom selským rozumu, uh, které je taky potřeba tam mít, řekněme. Takže tady uh, ten druhý díl jsem se rozhodl nazvat dílky pucle, Uh, což vlastně znamená, že my v každý hendě uh, pracujeme s nějakýma informacemi. Uh, v momentě, kdy máme nazbírané informace na konkrétního hráče, tak jsme schopni dělat přesnější rozhodnutí ale dost často se nám stane a moc nám v tomhle nepomáha, nepomáhá ten had, což už se o tom asi někdy slyšeli, prostě to, ty statistiky, co máme na hráče, protože hodně lidí si jako neuvědomuje, že ty statistiky jsou neuvěřitelně zkresený, většina z nich, pokud, obzvlášť pokud máme malý vzorek na hráče, takže já bych většinou doporučoval začátečníkům hrát úplně bez hadu a naučit se spíš jako všímat si jiných věcí během té, handy, během té handy a naučit se hrát spíš jako solidně, tight, solidně, agresivně, prostě takový ty základy a teprve potom se přizpůsobovat, jak nazbíráte zkušenosti. Nicméně nejenom, že tady ty statistiky nám můžou, nás můžou navést někam trochu jinám, tak taky i informace na hráče. Jo, to znamená, je určitě fajn všímat si, jestli někdo je agresivní, jestli někdo pasivní, jestli je někdo fish nebo rek a podobně. A případně si psát i ty pokud máte už zkušenosti. Pokud se k nám jednou dostanete třeba i do Midstakes Boiler sekce, tak tam vyloženě pravidelně jednou za měsíc děláme read -building. To znamená, vezmeme si nějakýho hráče, který je velmi specifický, projdeme si všechny jeho handy a vlastně tam je krásně vidět to, že na začátku my moc jako nevíme, jak na něho hrát, takže spíš získáváme informace, postupně je setřizujeme, dáváme jim určitý priority na některý klademe větší důraz a podobně. A ve finále hodně čas se stává, že na konci té, té session, na konci toho coachingu jsme, zjistili, jsme, jsme, schopni velmi přesně určit nejenom, jakou range ten hráč má, ale v mnoha případech i třeba handu, pokud ten hráč to opravdu zahraje jako nějakým bizarním způsobem, který my už jako víme, co u něho znamená, tak kolikrát třeba víme fakt i handu určit jo, v nějakém extrémním případě. Uh, takže Tohle ale k tomu se musíte dopracovat, jo? musíte mít opravdu hodně těch showdownů zjištěných, abyste dokázali a všechny ty dílky půstřed poschádaný, abyste viděli celý ten obrázek a věděli se velmi přesně jako přizpůsobit, jo? nebo nějak odchylit od té vaší strategie. E, musíte si uvědomit, že vždycky v každý hendě je strašně moc, já jsem tady nazval jako nuancí, prostě... Uh, možná v jedné hendě ten hráč zahrál určitým způsobem, ale bylo to proto, že to byl specifický board, jo? nebo třeba byl na tiltu, nebo třeba uh, byl short a teď je deep jo? a podobně. To znamená, v každé ty hendě může být spousta nuancí a vy musíte, abyste byli fakt schopni se přesně přizpůsobit, obzášť pokud chcete dělat opravdu nějaký výrazný adjustment, nebo tady to přizpůsobení, tak musíte mít už fakt zjištěný hodně, zjištěný hodně na, tom, na, to, na toho hráče. Já jsem tady ukázal jednou ukázkovou handu, zase já tady neukazuju nějaký úplně šílený misplay, nebo něco podobného, ale spíš takové věci, které právě si myslím, že jako souvisí s tou, Um, by s těma neúplnýma informacemi, Jo? Že třeba tady například uh, ta informace byla taková, že ten hráč je schopný kolovat uh, mimo pozici 6-5 off a king 10 off a působil nějak jako spíš jako loose agresivně. Pokud uh, pokud už znáte i jako statistiky nějaký, nebo se někdy používali hat, tak tenhle hráč hrál 32 25, což znamená, že hraje prostě 32% kombinací a z toho, nebo celkově 25% je hraje agresivně, to znamená, že je to opravdu spíš takový loose, agresivní styl. My jsme tady na základě toho vlastně s rozhodl si betnout flop s ace queenou, potom co tri betnul kolnout flop, potom po pročekovaným turnu vlastně kolovat skoro pod bet na riveru. Já neříkám, že tohle je úplně nějak mizerně, ale já kdybych měl takovýhle informace, že ten hráč je takhle loose a potenciálně agresivní, abych to zahrál celý jinak. ono je vždycky lepší učit těmhle hráčům spíš hrát tak, abychom jim vlastně nenabíhali si. Jo, to znamená, tady třeba bude super takhle zahrát třeba pokyt ESA jo, abychom využili ve svůj prospěch tu jeho agresi. Ale ne úplně nutně s Ace Queenou, kde vlastně my už si flop za malý sizing, což je sporný u čakýmhle hráči, který může být kreativní. Pak teda začneme už jako nějak vymýšlet cooldowny tady s Ace High, co je vysoce varianční hra, podle mě zbytečná, určitě tady najdeme daleko lepší řešení. A ještě k tomu samozřejmě může být i tilting v případě, že, že jako se nepovede, jo? tohle je prostě vysoce varianční hra a já vždycky se snažím a ji udržovat, tomu se funkčně říká mental preservation, jo? nějaká, a, nějaká m, jakže udržení té mental game po celou tu session. A v momentě, kdy já začnu se pouštět do takovýhle zahrání, tak riskuju, že tady o tohle přijdu. Jo? Takže za mě tohle je taky práce s neúplnýma informacema, to, že kouluje 6-5 off zatím vlastně vůbec jako neznamená, že to i blafuje postflop, i když je třeba možný, že Hero měl nějaké ještě informace, který nezmínil. Pro mě zásadní je to, že loose to znamená ace queen a tím pádem má lepší showdown value, pokud je agresivní, znamená to pro mě, že si nechci nabíhat s rukou, která vyloženě nechce čelit agresi, že s touhle spíš chceme realizovat tu equity nějak. Takže tohle může být ukázka toho jako pracování s těma, s těma dílkama, to znamená nezapomínejte na to, že musíte fakt mít hodně jako nejenom nazbírané informace, ale daný do kontextu a ideálně nějak potvrzený, abyste mohli dělat i třeba takovýhle zahrání, který opravdu je sporný. Samo o sobě si myslím, že na těchto limitech není moc dobrý vůči konkrétním hráče. Hráči dobrý může být, ale pokud už máte opravdu zjištěný všechny ty dílky pucle a daný do kontextu, jak říká. Takže na tohle nezapomínejte a to bude tady pro tohle video všechno.